Ahoj, už je to tady. Událost, na kterou jsme se dlouho těšili. Zveme tě na výjimečnou bohoslužbu v údolí Hluchové, pod širým nebem. V pátek v 18 hodin začínáme slavnostním zahájením. Seznámíme se s naším milým hostem a také uslyšíme jeho první přednášku na velmi silné téma. V sobotu ráno začínáme už v 9 hodin. Nezapomeň přijít včas, ať o nic nepřijdeš. Čeká tě slavnostní bohoslužba, která bude velmi pestrá. Děti zažijí lesní školku i skutečný příběh, který se kdysi odehrál právě tady na kolibískách. Celý víkend nás bude provázet milý host Michal Pulier, který má připravené slovo o vztazích podle Božího plánu. Během těchto 3 dnů zazní spoustu nádherných písní. V sobotu v podvečer přijď zažít nádherný koncert pod širým nebem. Jednu krásnou zemi znám, tu pro svůj lid chystá Pán Ježíš sám, proto je každý do ní zván. Hospodin je vždy pastier môj, bohato prestiera mi stôl. Na lúkach krásnych, nádherných sa vnútri chvie a v bázni sviežosť vôd piť smie. Zmietaný životom, spútaný vášňami, väznený ľudskou prirodzenosťou. Chceme ísť za Pánom v svojej vlastnej sile a dielo v nás konať mu bránime. A neděle začíná bohoslužbou v 9:30, která přinese další hluboké poselství. A po ní bude následovat program pro rodiny, plný radosti, smíchu a společných zážitků, na které se nezapomíná. Každý si najde to své. Přijeď a zažij něco hlubokého, krásného a opravdového. A hlavně daleko od hluku světa. Těšíme se na tebe, tak přijď, si srdečně zván.